Vítám vás u dalšího videa, jsem Pecan, hra Kenchi. Stalo se mi tady teďka takový zajímavá věc stala. Tady je farmář, obral jsem ho o armoru, o kalhoty. Pardon. Porvali se tady s vlkama, ještě tady někde chodí jedna banda. Zkusím se kouknout. Ah, tady jsem. Jestli tady nebyl ještě nějaký mrtvý, kdybych je vylutil. Ale vypadá to, že ne. Vařím to maso. Zásoby. To je divný. Když já to dám, aby se zase ten fabrik prodám. Začnu pomalu vydělávat na další budovy. Ty farmáři už prošli. Něco útočí nebo zdrhá? To je otázka. Každopádně pálí se mi maso nebo ne? Tak, koně tak. Ono je kradený, proto to nešlo stakovat. Každopádně to je asi všechno teďka, tohle bude jenom takový kratší video, uděláme další a je to. Chtěl jsem dělat jenom takový info. Sehnat víc lidí, aby jsme měli nějakou obranu. Bojovníky, farmáře, dělníky. Doufám, že to nahrává.
jestli jo, jdu pryč. Je ještě jeden. Ve vokně páč ta hra dost crashuje, jak jste mohli vidět. Tech, listy a jenom tady jednu knížku budu potřebovat, jsou nějaký 300. Něco, já nic. Ty uteč do pryč, hodnej pejsek. Já mám to maso. Koukneme na ty zbraně. Myslím, že to je jedno. Takže každá zbraň má nějaký staty. To samé vybavení. Tady třeba sekáním, bodáním, mlácením, nebo šťoucháním, jak to říct. Je různý útok. Pak je tady attack bonus jako takový za délku zbraně, tady to má 7 a už to. Podívej se na něho. Tak. Skočím to prodat. Rozdílný staty. Tady co má mínus za to, že je to těžká zbraň, široká čepel, ale zase se s ní líp brání. Tady ta tyč má bonus v budovách, je menší, líp se s tím dá máchat, a za to je menší, úzká, takže se s tím blbě brání. Je to asi logický podle těch zbraní. Každá má nějaké jakoby, informace o tom, že je to prostě oblíbená zbraň farmářů, pacifistů, že s tím se dá dobře omračovat, je to jako bušek braný. Široká, široký sekáček, je to meč, který je vlastně jako katana branej, ale je větší nečekaně. Je dobrý na obranu a tak dál a tak dál. To je většina železná palice. Kouzem dovnitř, koupelníkoj. Ono, opravdu vy ninjové. Tak, kam nám tohle, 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 tohle. Ještě jsem se mohl podívat, jestli není nic lepšího. Pač někdy se stane, že bývají i lepší boty, jenom v názvu. Ne. Se jí v inventáři. Ty zuby jsou dobrý příjem peněz. 233, 101, tak to je pryč. Tak, budu potřebovat jednu knížku. Si udělali políčko.
natolik drahá. Sakra, po devíti. Tadadá, ještě něco tady má, kaktusy. Vůbec můžu. Ne. A v techu, farming. Kaktusová farma, kaktusy, knížku. Mobilní pole. Training by se mohl vzít. Jedna knížka ještě. Ne, tady buď. Ještě jednu knížku. A nebo víc. Ale tady půjdu. Hovnu nemáme, to jsme si museli dojít na krást. Ještě koupíme na ty malé budovy, co jsme mohli dělat. Malých informací se stalo, jako informací. No. Tak. Jestli tam je... Ne to, jo, je tam General Storage, takže si uděláme skladiště na věci. My jsme to furt nemuseli tahat pospolu, ať nám to snižuje rychlost, stealth, produktivitu. Nic, tak. Tohle farming, small. Takže on se těší nakonec. Ten je nový. Farming, farma. Postavit. Takže tady ani jsem žádný zobáky neviděl, ty kuřata obrovský. Byly v předchozích videích tady v tom dolí tý Holy Nation, tam jich je jako srán fakt mraky. Nic, takže díky, že jste sledovali video, zatím čau.